Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u novýho dílu ze hry Clash Royale. Já jsem Magician a poprvý, je to tady lidi, poprvý jsem se dostal do arény 9. Poprvý, normálně minulej souboj jsem vyhrál, přidali se mi pohárky a hned jsem tady. A od té doby musím se přiznat, že to bylo asi včera a teď mám docela absťák, protože jsem den a něco Clash Royale nehrál a jsem neskutečně nabitej, protože jsem si to chtěl nechat do toho videa, protože Arena 9, to už musím říct, že to už něco znamená, to už něco lidí znamená, rozhodně jsem se tam nedostal náhodou a je to díky tady tomu deku. Trvalo mi docela dlouho ho složit dohromady, hlavně kvůli levelům, protože jsem scháněl nějaký ještě, kde mám velký levely, ale já jsem dost používal toho golema, pak jsem od něj odešel, protože mi připadal dost drahý, vy jste mi tam radili, ať se tam dám tu pumpičku, kde pak jí máme, tady, ať si tam dám ten elixír, ale já nevím, mě to přišlo zbytečně, já to nerad moc používám, já mám docela asi 3 způsoby hraní tady toho deku, podle toho, co mám zrovna na ruce, takže to si dneska doufám ukážeme, ale jsem s ním naprosto spokojený a díky tady tomu deku jsem se teda dostal tam, kde jsem, což je Arena 9. Mám tady ještě nějaký česky, tuším, že jedna je z osmičky ještě. To je podle mýho tady ta, ale tady ta je z 9. Já jsem si ji naschvál nechal taky do videa, kdyby náhodou... Jo, jasný, nepadlo to tam. No, kdybych to otevřel za kameru lidi, tak mi tam určitě padne, protože já se mega moc těším tady na to. Tady na to, Executioner. Já myslím, že se mu říká Exy, nebo něco takového. Že jste mi to tam psali, protože to je jedna z mých nejoblíbenějších karet a druhá je tady ta. Ještě to, ta je legendárka, tam mi nejde ještě otevřít. Ty vždycky, když máš soupeři tady ty dvě karty, tak jsem naprosto, jsem z toho prostě mimo, protože nevím, co mám hrát, jo. Takže doufám, že tady ty karty se mi... Wow, už je tam muzika v pozadí, proti Mariovi, takže Mario je první, který mě okusí. Dobře, tak co máme na ruce? OK, takže tady já to vezmu asi defenzivnic. Já většinou hraju, buď když mám na ruce freeze, hele, tak já to se můžu dát taky. Víčku, to neublíží ničemu nic. Wow, on ty skeletony má na desíce, jo. Ty kráso, když mám většinou freeze a mám třeba vedle toho graveyard, tak zahraju graveyard a hned dám freeze. Takže oni tam něco uberou, ne úplně všechno, ale uberou. Takže to je dobrý, ale moment, tohle není dobrý. Počkej, tu by mohli dát, já dám takhle, až začnou střílet, jo, jasný, OK, tak dám takhle, super, a sem dám. O, tu jsem podělal, ona už je skoro mrtvá. Jo, ale dobrý, oni stejně, Vyčka střílí po věži, takže to je v pohodě. Dobře, rozjet slušnej, ale teď už můžu zahrát to svoje, a to je Night Vyčka. A mezi tím si tady počkám, až se mi dobije, jo, to je ono. A mezi tím si tady počkám, až si sem hledám takhle golínka, to ještě přistane a dobrý, nezame. Já nechápu, proč používají ty farbóly, nechápu to. Tak, tady počkám na freeze, a on tam má věž, dobře on, jinak ty věže úplně nenávidím, kdo používá, ale ta lávová, ta je horší, ale i tady ty nemám rád. A je dobrý, ten golem má strašně moc životu, hele, teď ta Vyčka tam nežene. Ty má dobrý karty. Tyjo, protože teď jsem chtěl říct, že ta Vyčka tam právě nažene takhle ty skeletony. Jenomže ta Valkýrka je všechny pokácí. OK, nevadí. Tady s ním by si mohla ještě poradit. Jo, s ním si ještě Vyčka poradí. Já se těším na neděli, protože tam requestnu do týmu, potřebuju už dát Vyčku na 3. level. Já podle mě ho mám jenom na 2. Tak ho dám na 3. level. Tak, semhle asi šoupnu takhle skeletonky. Tak, ukažte, co s tím provedete, přesně tohle jsem chtěl. A teď zahraju tu moji kombinaci, já počkám teda, až tamhle vzadu se zničí ten baráček, tady s těma zelenýma šmejdama. A vypustím semhle takhle netopírky. Ty mezi tím, než tam doletěj, tak už tady bude graveyard. Mně se líbí, jak o tom mluvím, úplný profík. Tak, a teď si počkám s freezem to, co ona tam dá. Co tam dá, nic. Tak nám freeze a zničíme tu věž hned. Yes, daří se mi to. A teď máme dobrou, docela slušnou army, která už jde právě na tu hlavní base, jo. Takže uvidíme, kolik jí ubere. Super, hele, mám plný elixir, toho jsem si ani nevšiml, to bylo ode mě špatný. Ale mám pocit, že Mario je buď AFK, nebo Mario nechce vyhrát. Jedno z toho. Doufám, že tam ten golem do těch 30 vteřin dojde. Já tady za ní nasázím arénu. Armádu, ne arénu, ale moment. Jestli je AFK, tak to vyzkoušíme. Dáme sem skeleton army a netopíry. Dáme sem freeze. Protože to by byla škoda se nechat takhle ukrást si 3 korunky. No je to tam lidi. Mario, myslím si, že Mario prostě nevěděl, co má hrát. Prostě mu přišlo... prostě na ruku mu přišly 4 karty, s kterými asi nevěděl absolutně rady. Tak radši než tam dávat něco jiného, tak prostě nehrál. Já si myslím, že v tom vůbec nic nebylo. Takže je to tam, lidi, v aréně poprvý, v 9. a hned výhra. To je dobrý. Ale aby to nebylo, že první vyhrání, z kapsy vyhání a máme tady Goblin Gang. Wow.
Ten je taky dobrý. To, pokud se nemýlím, tak to jsou tři normální goblinové a dva lučišníky, pokud se nemýlím. A ono to je podle mě jenom za pět, nebo je to hrozně levný. Za tři dokonce. Za tři, tyjo, to je taky super karta. Já si ji hned tady upgradeuju, když jsme u toho. To je taky super karta, wow. No, aspoň když získám takhle nový karty, tak když tak mi můžete opět napsat... Jasný, já jsem tady psal. Tady jinak opět zmíním klan, moc krám vám děkuju za aktivitu. Tady můžete vidět všechny stávající členy tady toho kanalu. Je nás 50 z 50, minule už jsem docela pokročil, už jsem 32, což jsem teda rád. Už nejsem někde tam dole, jakožto lídr bych měl být nahoře, ale přede mnou jsou ještě spousta dobrých hráčů, takže moc krám vám za to děkuju, že jste v klanu takhle aktivní. Já si tady otevřu mezi tím takhle Česku. No a jdeme rozhodně na druhou hru, protože jak říkám, uvidíme, jestli to byla náhoda nebo... Nebo jsem prostě tak dobrý. Ne, uvidíme. Ale já mám ještě slabý level, já mám osmičku a tamhle vidím, že už má devítku. Já si myslím, že tady v té aréně se drží takový ty... Moment, co mám na ruce? Jo, na ruce nemám zase nic, takže si počkám. OK, nejlepší taktika tady na to, počkej, tam by se hodila Nightwitchka. Ona vyšle ty netopíry a ty netopíry ta valkýrka nesejmne, takže dáme radši takhle. Jasný, on tam dal hned tady tu, tak to já tam můžu dát i normální víčku. Tak, teď vůbec nevím, o čem se chtěl mluvit, ale doufám, a zapík. Zapíka bych chtěl taky na dobrý level a chtěl bych ho používat místo šípu. Ono, když ho máte na dobrém levelu, tak je to skoro stejný jako ty šípy a je to právě o jeden levnější, takže na to já si šetřím. Ale já, když takhle nemám právě nic na rukou, tak to beru hodně defenzivně, no. Tak, gobliny, ty gobliny absolutně nenávidím. No, ty lidi, co já tam zahraju, já to asi vezmu a tak tady dám Batmany, to víme. A dáme sem teda ještě, když on sem dal Wizarda, což udělal teda dobře. Lol, já tam dal Golema, to jsem nechtěl, já chtěl Skeleton Army. Oh my god. OK, nevadí, dáme sem teda takhle. Dobrý, to bouchne, to je v pohodě. Tak, super. No to jsem přišel o Golema, ale to já jsem nechtěl, tam chtěl dát Skeleton Army, lol. OK, jak vyřešíme tady to, já dám Vičku semhle. Tak, aby Wizarda o Viš se takhle postará, to je super. No. Ještě nějaký netopírky, dobrý. Ta je v čudu. A moment, a už tady máme zase. On by měl mít teď o elixír míň, podle mě. Takže já si tady zahraju můj graveyard a připravím si tady freeze. Tak, co tam dáš? Budeš se nějak bránit? Ano, brání se. Hop. A pojďte skeletoni, pojďte. Ještě jsem dal takhle šípy rychle. Pojď. Ježiš, to je škoda, že se ty šípy nedal líp, ale nevadí, dobrý útok, já jsem, musím říct, že jsem s ním spokojený, musím si, ale moment, tady máme Golema, minuta dokonce, dobrý, to je můj čas, protože já mám poměrně drahý ten deck, myslím, že 4-4, pokud se nemýlím, což je docela drahý, takže jakmile je tam minutka takhle, tak to je přesně čas pro mě, tak, ježišmarja, o, ta Vička mi je pokácí, to je špatný, počkej, jak to dáme, chtělo by to něco takovýhleho by to chtělo. Něco takovýhleho. Tak. A dáme tam rychle. A dáme tam ještě rychle netopíry. Tak, teď by to chtělo nějak zredukovat tady ten počet. A dáme tam. Jo, dobrý. Já si myslím, že jednu bychom mohli rozhodně zrušit. Jak to tady je? Oni půjdou semhle, takže já semhle dám, tyjo, Skeleton Army nevím, jestli byla, co jsem tam dal, já tam ani nedal Skeleton Army. Chtělo by to tady trošku teď ubránit, ale já si myslím, že nemám šanci. Ježišmarja, ne, tyjo, tak to je škoda. To je škoda, počkej, oni tu věž nezničili. Lol, takže já jsem prohrál. Já jsem normálně počítal normálně s tím, že, thanks. OK, tak aspoň, že byl hodný, já nemám rád, když se proti mě smějou ty lidi, to úplně nesnáším. Ale já normálně myslel, jak jsem tam dal ten freeze, že ty golemové to normálně zničej a ten graveyard, jak tam byl. Lol. Ach jo, no nic, jdeme na další hru, dobře, tak 1-1. 1-1, ty kráso. Myslím si, že teď přijde velký střih a pokud spadnu zase do 8. arény, tak se to nikdo nedozví. Ne, ale teď máme proti sobě level 8, což je dobrý začátek, protože... Oni tady se, já už narážím i na hráče právě, kdo proti mě má jako nějaký legendárky právě třeba z 10. arény, ať už to je právě třeba takový ten s těma koulema, jak má ty koule na těch rukou, takže třeba tady ten. A nemám proti němu šanci, protože on nějakým záhadným způsobem prostě třeba dělal blbosti, stavil nějaký náhodný deky, tak prostě spadnul dolů. No ale já proti němu nemám šanci, protože on už byl v 10. aréně a teď on má ty samý karty, ale protože dělal třeba blbosti nebo tak, nebo to půjčil svýmu mladšímu bráchovi, já nevím. Tak spadnul prostě takhle dolů, no.
A teď to zahrál dobře, Cípísek, ale počkej, já to tady rychle vyčistím. Ten Wizard mi dělá, ten Rage a Wizard, jo. No už tady dělá brečícího, no toho brečícího vůbec nedělej, to úplně nesnáším. Tyjo, to vypínám natáčení a jdu, nevím, jdu někoho zmlátit. Wow, no to čumíš, co? Tak, dobrý. Teď už bychom mohli si zahrát, ne, to mi dělá normálně na schvál. To mi dělá normálně na schvál. Počkej, dáme sem graveyard. Mám tady šípy připravený, kdyby náhodou tam dal, jasně, on tam dal tady to. Takže dáme zmrzne, jo, zmrzne všechno, super. Tak, a dáme sem netopírky. Ne, oni se rozdělili ty golemové, ale ne, to mi nedělejte, on má dobrý karty. On je úplně připravený na takový situace, ty jo. Který já ani nepočítám, že s tím, že nastanou a mě nastanou. Teď má peku, tyjo, zatím má toho, takže Skeleton Army tam úplně, no a teď tam dal ještě tady to, super. Takže počkej, vyřešíme to takhle, trošku je zaneprázdníme. Mě bylo jasný, že umřou, ale takhle můžu aspoň zabít peku a teď už to bude Wizard proti mý Vyčce. A to dopadne asi pro Wizarda, že ano, pěti levelovýho. Tak, minuta a jdeme na to, OK, golem, oh, lava ten, počkej, ten je docela silnej. No, ale já teď proti němu můžu dát jenom takhle výčku a tam budou netopíry. Ale ten je silnej na budovy, ten je silnej na, ty kráso. To není dobrý lidi, to není dobrý. Pojďme zničit aspoň jednu věž. Dávám si za cíl zničit aspoň jednu věž. Ne, já jsem tam dal pozdě toho Wizarda, nevadí, to snad daj. Yes, aspoň jednu, super. Ty už jdou na hlavní. Počkej, nebože já bych to vzal tady jakhle útokem, ale já nemám toho golema, lol, rychle. Rychle, tady s bomberem si poradíte v pohodě. Ale ne, zrovna teď mi tam dáš tu peku, to si ze mě děláš srandu. To jsi mi přikázal plány, hochu, Pojďme to rychle ještě zkusit, protože tu peku tam nechám. Pojďme to dát takhle a pojďte skeletoni, lol, co to bylo? On tam dal tu obrovskou bombu na sebe, wow, ale good game, tyjo, bavilo mě to, sice opět jsem nevyhrál, ale wow, super, no, máme 2600 pohárků, tady ta arena je o 2600, takže pokud teď prohraju, tak jsem zase v osmý aréně, takže teď jdeme o všechno lidi. Ale aspoň už jsem získal ten Goblin Gang, takže já jsem spokojený. Ne, jdeme na to. Super, mám Golemane na začátek, což jsem rád. S ním se hraje hned líp od začátku. Toho já jsem vlastně za celý ty tři hry neměl, že jo? Mně nechodily jakoby moje karty, které já normálně hraju ze začátku. Ale říkám, mám tam jakoby takový tři... Lololol, moment, tohle potřebuji zrušit. Myslím si, že ten Wizard by na ty netopíry ještě neměl došáhnout. Dobrý, tady ty dva. Dobrý, to vystřelí jenom jednou, to je v pohodě. Tu výčku jsem chtěl dát sice za toho golema, ale nevadí. Tak, netopíři ty jsou nebezpeční, takže o ně se postaráme. Ale no tak, najednou mají všichni ty věže. Počkej, ale to bychom mohli, ne, on dobře to udělal. A moment, ten graveyard sem dáme, ten se podle mě ještě vyplatí. Tak, pojď, o, on mi je dal takhle ještě k sobě, ale on mi ty skeletony asi zabije, že ano? No ne všechny. LOL, pojďme, hoši. Ty kráso, škoda. Mohl jsem tam dát ten freeze, ale nechtěl jsem si ho šetřit, protože jsem viděl, že tady mám dalšího, právě golema, takže jdeme hned od začátku. On už tu věž třeba nebude mít, ale brání se. Což je jedině dobře. Já jsem takový, že rád útočím, protože i třeba ze začátku je vždycky jako ta trapná chvilka, jak všichni čekají, kdo udělá první pohyb, kdo tam dá první kartu, co tam dá za kartu a takhle. Tak já to úplně nemusím, já jsem spíš takový, že si hraju to svoje a když se to hold nepovede, tak se to hold nepovede. Ale tohle podle mě podělal, protože já to můžu dát takhle. Tak, ty netopíři plus vička, no nepodělal. Nepodělal, sakra, nedostali se tam. Moment, toho Wizarda bych mohl porazit. Co? Ježišmarja, tady to se sem ještě dává, toho Knighta mám taky docela na dobrém levelu, ale mně se moc nelíbí, on má dobré, že má ten štít, takže když jede třeba rozjetej Prince nebo takhle, tak jeho to ubrání, ale jinak nic moc. Tak, zrychlený elixír, ne, teď musím, tady to musím odbránit. Tohle musím odbránit, takže já se využiju můj freeze a dám ho semhle, což jsem teda nechtěl, ale já musím tu věž ubránit a dát to pak tam na tu druhou. Tak, super.
Jasný, s ním si poradí, to je dobrý. A samé dám toho golema. A když zničím tu pravou věž, tak by to mělo být v klidu. Tak hlavně musím ubránit tu levou. Mám tady skeletonarmy na obranu, mám tady šípy, netopíry tady mám. Já si myslím, že bychom to mohli dát. Tady si držím ten graveyard, ten pošlu právě na tu pravou. Jasný, jasný. OK, jedeme netopíry a jedeme graveyard na půl. Tak. Teď dáme takhle, hop, super. Dobrý, dobrý, dobrý. A dáme, ou, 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 a dáme semhle freeze. Ať se tam ještě někdo naspawnuje. Ano! Jež, a jdeme se mu vysmát, jdeme se mu vysmát. Nazdar, nazdar, čau. Lidi, tady to, když proti mě někdo dělá, tak já to z plného srdce to nenávidím. Opravdu to nenávidím, takže, ale vracím to naspátek, no. Když je hold na mě někdo zlej, tak já jsem taky zlej. No tak fajn, tak jsme to udrželi. A ty, já teď přemýšlím, jestli dát rozhodující nebo ne? Jestli dát rozhodující nebo ne? Já asi zahraju něco za kamerou, protože mám tady, vidím, mám tady tři česky skoro, právě z deváté arény. Takže ještě bych mohl získat tu Crown Česku, takže bych mohl získat zase nějaký karty a mohl bych právě sestavit nějaký nový deck pomocí právě těchto karet, a který by byl lepší. A vy, to je rozhodně váš úkol. Pro vás máte dole komentář, můžete tam napsat cokoliv, jaký decky hrajete, můžete mi je poslat na sociální sítě, budu jedině rád. Získávám strašně rád inspiraci, zkouším rád nový decky, takže rozhodně budu tady za tu zpětnou vazbu rád, ale já se budu těšit u dalšího videa tady z Clash Royale. Uvidíme, jestli budu už v 8. aréně nebo 9. To holcen, to já vám nemůžu říct, co se stane. Někdy máte den, nikdy nemáte, znáte to, takže uvidíme příště. Každopádně pro dnešek je to všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, budu za to strašně moc rád a my se uvidíme příště. Tak ahoj.